Ahoj, děti, podíváme se na kapitolu sčítání 4, plus, 3, plus, 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus, strana 8, cvičení 1. Přečteme si zadání. Příklady graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpovědi. Přečteme si slovní úlohu A. A než se zbývají 4 minuty do odjezdu autobusu. Kamilovi zbývá o 9 minut více. Kolik minut zbývá do odjezdu autobusu Kamilovi? Stihne si Kamil zajít na trampolínu? Toto je náročná slovní úloha, protože má dvě otázky, takže musíme pozorně pracovat. Takže, Aneška, 4 minuty. Zapíšeme čtyři. A minuty dáme s 4 čtyři min. Výborně. Znázorníme graficky do grafu 1, 2, 3, 4. Sem, takže to čtyřku napíši sem, tady je víc místa. A teď za pomocí pravítka, tady mě přiskočilo, narýsuji přímou čáru, která je dlouhá čtyři dílky. Tak, odložím pravítko, vezmu si tušku a budu pokračovat v zjišťování údajů Kamil. Kamilovi zbývá o 9 minut více. O 9 min jako minut více s měkkým i ví se. Výborně. Takže to je o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9. Takže to je až sem a kolik pak to bude? No, uvidíme. Nejdříve graficky znázorníme. Na grafu se to dá už odečíst, tak. Ale my to pro jistotu vypočítáme. Takže 4 minuty, ale já je tam psát nebudu, to by se mi to sem nevešlo. Když nebudu psát nikde minuty, nemusím je psát ani ve výsledku. Takže 4 o 9 více rovná se. Takže to znamená plus 9 rovná se 13. Zkontroluji na grafu 11, 12, 13. Ano, takže kolik minut zbývá do odjezdu autobusu Kamilovi? Kamilovi zbývá 13 minut velké písmeno na začátku věty. K, my, něké i, není ve vyjmenovaných slovech, my, lo, vy jako pánovi, k, my, lo, vy, tečky nezapomeneme, zbývá, zbude. Příbuzné k vyjmenovanému slovu být zbí, vá, zbývá, Zbýva, zbývá, zbývá. Tady jsme vypočítali 13 minut. Minut. No, ale nesmím zapomenout na druhou otázku. Stihne si Kamil zajít na trampolínu? Takže 13 minut má na trampolíně. Je 18 korun, ale tady je ten důležitý údaj. 18 minut, čili mm, mm, tomu nestačí na celou trampolínu. Takže zkusíme odpovědět pouze jedním slovem: nestihne. Dnes ti, ne, ti, t, něké i. Skákal by a koukal, jak mu odjíždí autobus, takže radši musí jít na autobus.